Dámy a pánové, z Aleše Hámy a Roberta Jaškova bude teď moldavská skupina Ozone a ještě si seženou nějakýho idiota, který to s nima bude prostě zpívat. Jděte do výtahu. Mm-hmm. Šup. Jdeme. Tak jdem. Tak nechte toho. To dělá, nebudu tam s váma. Nebudu tam s váma, prostě. Já ne... Mama! Za úplnou moderátora! On nás jde mě do Rumunska! Mama! Mama! Jsou Moldavani. To je strašný. Teď tomu věřím. Bude krásný. Takhle to vypadalo. Maja hu, maja hi, maja ho, maja ha, maja ho, maja hu. Maya ho, Maya ha, Maya ho, Maya ho, Maya ho, Maya ha, Maya ho, Maya ho, Maya ha. Allô, super. Hi du, shitero. Iubirea primește fericirea. Alo, alo, sunt eu, Picasso, ți-am dat pip. Ce sunt voinic, dar sirplește, șterg nimic. Pleșa, pleș, dar numai, numai e, numai, numai e. Te suf, se cvut, ce simt atunci. Alo, iubirea mea, primește fericirea. Alo, alo, sunt ea la cero, Picasso, s-am dat timp. Ci sunt voinic, dar simplește, șterg nimic. Pleșa, pleșa, numa, numa e, numa, numa e, numa, numa, numa e. Timpul tău știi, dragoștea din te, mi-amintește ochii tăi. Pleșa, pleșa, numa, numa e, numa, numa e, numa, numa, numa e. Timpul tău știi, dragoștea din te, mi-amintește ochii tăi. To byla hrůza. Ježiš, krása. Robert Jaškov jako Ozone. Ondra Sokol jako Ozone. Aleš Háma jako Ozone. My se v Rumunsku za dobrý výkony nestýdíme, Ozone. Tak se klidně představíme. Takhle, já bych chtěl deklarovat, i když je to, myslím, nad slunce jasné, že k tomuhle mě donutili. Ne. Byl první, kdo se k tomu přihlásil. A říkal, prosím vás, ať to nevypadá, takže to chci dělat. No. Přesně tak. Já myslím, že tomu všichni věří. Já jsem potom zatoužil, zejména když jsme dostali překlad toho textu. Já jsem možná... to rychle sepsal tady. Děkuju moc krát. Ten překlad. Ono to stojí za to si to jako přečíst. Takže pojďme, jenom ten začátek to stačí. Majahí, majahu, majaha, majaha. Tak to zná. Překládej. Přeložím. Ještě víc hý. Ještě víc hů, ještě víc ho, ještě víc há. Teď já budu říkat originál, jo? Alo? Halo. Salut. Dobré ráno. Sunt jeu. To jsem já, rytíř. Hajdu. Prosím tě, poklade, buď šťastná. Halo, halo. Halo, halo. To jsem já, Picasso. Sunt jeu, Picasso. Zavolal jsem ti, jsem hrdina.
ale měla bys vědět, že za to nic nechci. To je fér, ale zase. To je fér. Možná začneme od toho, kdo vypadá nejvíc jako Rumun. Janku, máš začít. Já. Ne. Já. Jana, Jana, já jsem to já. Pochopil, že Jana. Ne. Já. Tak já teda začnu. Tohle ta píseň, to býval hit jak prase. Jana ho nezná. Já jsem ho znala, já, mě jenom překvapilo, že ty... Nehráli? Ne, ale hráli. Ale mě překvapilo, že znáš ten text, protože já jsem tomu nikdy nerozuměla, tak, jako, co oni zpívali. Samozřejmě, aby jsem neznal svoji jako by mateřštinu, že... Ale samozřejmě, to jsou vlastně jediní jako Moldavani, kteří rozsekali diskotéky celé Evropy, teda myslím hudebně, jinak samozřejmě jako Moldavani rozsekali diskotéky hodně, ale... ale... Takže hit, hit jako blázen a hoši, čekal jsem hrůzu, přišla hrůza, ale jak se říká, samozřejmě, je to tak hrozný, až je to krásný. No, děkujeme. To je ono. Na to jsme čekali. Jani. Já musím říct jedno, já jsem jako v životě nic takového neviděla. No, my taky ne. Samozřejmě krásnýho. A no, myslím, že byste měli to začít... zpívali jen pro tebe, Jani. Byste v tomhle seskupení měli začít objíždět diskotéky. Máme i v Olčtu volný místo, opravdu... kdybys chtěla. My pojedeš, když budeš ty, pardon. Dobře, tak jenom fakt je začněte objíždět, protože si myslím, že lidi na tohle přesně čekají. Byli jste skvělí. To se bude dobře prodávat, tohle vystoupení. Kame. Já jenom, že prostě základním jako atributem boybandu, jo, je ta vlastnost, že jako jejich plakát si můžou ty desetileté holčičky doma vylepit vedle toho plakátu s těma růžovejma jednorožcema a rodičům to nevadí. Jo. No? A když si představím, jako jak jsem lepí vás, tak to je opravdu masakr. Prostě úplně. Hele, vadilo, bylo to, a my jsme se fakt báli, nebylo to krásný, Aleši, ne, neboj, bylo to krásný a bylo to dobře zaspívaný teda. Jo, sorry, jo, takové, jo, musím tam sedít. Teřinu? Vytáhneme teď. To je pravda. Teřinu, Roberte. Jo, jo, já a teď jsem nervózní, co se Aleši vytáhneme vypadne. Tady žolíka z kapsy. Aleši, jak se ti to líbilo? Takhle. Já musím říct, že já, když jsem viděl, že se bude dělat tahle písnička, tak jsem věděl, že se dočkáme krásného čísla, efektního, se sympatickýma lidma. A musím říct, že to předčilo mý očekávání. Chtěl bych z tohohle místa poslat veliký čau Česku za tohle rumunskou skladbu. A už teď bych vám chtěl dát 8 bodů, chlapci, děkuju. Robert Jaškov jako Outhouse! Leď, Roberte! Více videí zdarma na novaplus.cz